Teď je tam ten Lotus. Víš, že kdybys byl tady, tak ti dají červenou a nedojedeš to. Jsem nechal přední lipou a podle mého kus nárazníku a to je jedno, boj. Nestržuj se s tím skaldem, protože pak ti dojíždí kurt, je 18 teří za tebou. Dnešní video začíná v Mostě, ale ne na track dayích nebo nějakých testování, ale jsme na SF Cupu, to znamená vlastně na mistrovství republiky, na okruzích. To tady s naší 911 ještě s 991. Je to vlastně největší český závod na okruhu, který letos je tady. Vrátili jsme se sem vlastně po letech, takzvaná střední zóna nebo zóna střední Evropy a SF Cup se vlastně jezdí všude možně, jezdí se Polsko, Slovensko, Red Bull Ring se jede, Budapešť se jede. A vlastně po asi 5 letech se vracíme zpátky do Mostu. Jste teď u nás v boxu, tady vedle hučí pec takzvaně. Ohříváme pneumatiky, máme za 50 minut další kvalifikaci. Tady vlastně vidíte náš PC stůl, časy, telemety, jo, auto je připravený, tam mají kluci ještě snídaní rozjedenou mechanici. Pak se podíváme do zázemí, máme tady malinký hospitality, máme pozvaných pár hostů. Tak doufáme, že to bude pěkný den a že si ho užijeme. Teď jdeme jezdit, takže vůbec nic nezajímá. Víš, jsou vždycky takový momenty, že když se jde jezdit, tak může hořet doma. Víš? Tak tak. Parkerme, jo? Pokvald je tady. Po závodě je tam. A chytá mu to, když nemluví, tak mu to chytá automaticky právě jako skem. Ještě světla a větráček, jo? Klidně si pustíme, skontrolujeme si skutečný balanc a začneme na ABS 2. Teď je tam ten Lotus, pozor na něj, když tak. Bacha je KTM hnedka, jo? Tak pojď, jdeme si ho zkusit na tři kola. Odjíždí na novej, kačí takhle na nový. Teď jestli chceš stíneš ještě jedno rychlý kolo a pak box, jo? Možná by si stínul i dvě rychlý kola, jestli chceš. Peťo, jeď, já těch tak zastavím po druhém sektoru, jo? Rychlý dost, ty vole. Peťo, jak chceš, už máš pomalejší sektor, jestli chceš do boxu, pojď do boxu, nemám to nahlaš, prosím tě, jestli chceš, tak si ještě jedno kolo a pak box. To tam ještě, dokud nezastaví, jak to tam nech. Znovu, jo? Znovu. Třeba. Pojďte s kolama a zadní gumy mi tady možná nech. Pojďte dát gumy dopředu do boxu, malinko bych do toho fouknul lehce.
6 minut do konce, jo? Peťo, zkusme si udělat dvě kola rovnou, jo? Pojď. Máš volno. Kačírek na starých 35,9 na nových 35,7. Peťo? Ruka dobrý, pojď do boxu opatrně, prostě opatrně. Opatrně, pojďme ubrat jenom, drž si stopu, ať si nenabalíš gumy. Je zastavený čas, 4,32 do konce, jo? Pojďme do boxu. Kluci tlaky, jo? A auto nahoru a připravíme se hnedka na odjezd. Peťo, víš, co se tam stalo? Kolo, to je pomalé po guma, to je jedno kolo. Peťo, musíš trefit teď jedno kolo, hnedka první. Jo, až půjdeme outlap, tak budeš muset trefit jedno kolo. Máme 4 minuty 30 do konce, což jako nevadí, ale nemůžeme si dovolit na těch gumách jezdit víc jak jedno rychlý kolo. No, přemýšlím, kde seš teďko? Běžíš do boxu. Kluci, pojďte na čáru, vem si mě řák a pojďte na konec. Šedesát pět zadu, 66 vepředu, jo? A pojď se malinko dohořát ještě. Peťa, je konec. Tak jdem tlačit. Měl jsi to rozhledný 35 teď, a 35,2, 35,3, podle mezi času. Tlaky necháme zatím, jo? To mi jenom si to pustí pamatovat, že byl, že budeme muset jít tak, kdyby bylo stejně hnusně, budeme muset jít o kousek nahoru. Počkej. No dáno. On se otočí a KTMka, no, ale... No mají stále na cestě, nic. Otočili se přes střechu a... No tak... To nenaboural se. Jako přes střechu bych nápal červenou, ale... Musíš hnedka jet, protože potřebuji vždycky na těch celých gumách aspoň nějaký kolo, kdyby se tohle dostalo. Vždycky. No jako... Tady ten pevný mezičas si měl 24.0. 24.0, takže bys si jel tady takhle někam sem. Víš? Jako žádný. Ale ty gumy, když to si tak musím první možná tak už jenom svičky. Držíte, kde jsi byl? Kousek před ním. No by to zastavili stejně. Víš, že kdybys byl tady, tak ti dají červenou a nedojedeš to stejně. Tak by si... Cože? Minuta scházela. No času jsme měli dost. No ale to... Já jsem zase chtěl trefit ten pík, víš, a jako všechno. No. No, s druhým to je vždycky. Jako kdyby jsme čekali na poslední minutu a půl, tak to pochopím ještě, jo. Ale tohle by 4 a půl minuty do konce. Kolik? 4,50 bylo do konce, teďkon. Takže máš 3 kola, kdyby si jich chtěl. I 4 kola bys ujel, ale to je zbytečný. My jsme chtěli ujet maximálně 2. Tak já prostě tam sedím klidně. Předali jsme k Valdu, nebo tak dojeli, ale na starých gumách jenom. A tak jak to vždycky bývá, tak se snažíš trefit pík na konci. Takže takhle speciálně po ránu, těch půl devátý v 9. Je ten okruh samozřejmě každou minutu lepší, takže se snažíme trefit ten pík na konci. Ne jak ve Formule 1 trefit to v posledním kole opravdu, ale mít tam třeba 2-3 minuty rezervu. Takže jsme vyváželi nějakých 6 minut do konce nebo 5. A chtěli jsme vyjet ten rychlý kolo, protože jsme jeli na středně tvrdých gumách. Na médium, takzvané S8.
a chtěli jsme zkusit konkurovat tady klukům s Lambama, protože Super Trofeo je výrazně rychlejší než 911, jako od podstaty koncepce auta, výkonu auta, takže my na ně jako takzvané techniku nemáme, ale chtěli jsme to zkusit. A zefili jsme první krásný mezičas, Peťa tam poslal čas první půlku kola, že by to bylo těch 34,9, 35 rovných, což by stačilo na nějaký desátý místo cca, jestli to je film mezi GT3 tady, někam odhle. Ten první mezičas přesně odpovídal tomu, ten první mezičas odpovídal něco tady tomuhle z tomu, takže to se nepovedlo, protože se vzadu roztočil radikál a celou kvalifikaci zastavila červená vlajka, takže máme sice skoro nový gumy do závodu, ale stojíme o nějakých 4-5 míst vzadu víc, než bychom chtěli. A nepovedlo se nám zajet vlastně tu kvalifikaci, což mrzí mě to, ale ještě máme dvě. Dneska máme ještě kvaldu na vytrvalost a zítra máme ještě jednu sprintovou kvalifikaci, takže ještě pokusu bude ještě. Jako tady to, jestli bude tak, jak je teďkon, tak na tomhle tom v pohodě půl hodiny vydržíš. Hodinu už to bude na hraně, jako spíš blbě. Devítka je zase moc tvrdá na to. Devítka je dobrá, když je na Slovensku. To bych jel na Slovensku, protože na Slovensku bude zase 40 stupňů. Takže tu devítku bych se klidně schoval na to Slovensku. No a enko bych jel teda tady, protože je chladno. Protože my, aby jsme ji ohřáli tu devítku, když ji neohřejeme na 70-80, to nebude fungovat. Tak. Děkuju. Tady 31, Milota má 32, Salakvarda teď má přezutý, má všechno fialový, tak uvidíme, jak dojede. Před náma je Skalický, ten má 36,5. Celkově pozice 10. Klobása tam seděl, ten Denis má 33,5. Janík má 34,7, Konopka má 34,8 a pak je Skalický 36,5. Hele, povol, potlačme tě dozadu, pojď. Auto dolů a můžeš odjíždět. Záruba, protože to bylo 33,2 teďka v posledním kole, takže klidně jeď. Ne, 1,40, jo, 1,40. Peťo, jak jsi jel poslední kolo do boxu, volně, opatrně, viď? Jak jiný? To jsou enka tohleto. Jsou to normálně enka? No. V tom druhém jsem udělal velkou chybu. Já jsem normálně pravýma kolama normálně potrávil. Jak mi to... 35 tam by mohla bylo. No. Ale to ti, co ti to vyřeší, Peťo? Říkám, jak ten Skalda tam naskočil, říkám, dokončím tě to kolo. Jsem to pak pochopil, no, že musím obrat, no. Ne, tak to... Se podívat, Tome. Tady jsem udělal chybu, pak druhou. Tady. A tady jsem na trojku, hele, na omezoč. Zbytečně úplně. Ale když tam máš ty musíš pak podřazovat. Hele. Jak to, že tam podskočila?
Víš, jako skočila, nedořadila prostě vůbec to, no. Já jsem si toho všiml, když jsem na plnej plyn, to nejelo. Aha, aha. Ale podřadil, aha. Ale to bylo na ABSu, jako víš. Je to možné, že nezapadla prostě, no. Nezapadla jenom. To jsem si nadával v duchu tady, protože to jsem prostě tady vidí, že to naskakuje, víš, jak to naskakuje na hoju. No jo, to tam, ale jako byla nedocvakla, no. Točím a zatočí to, dej se. Jo. A jako, to jsem to natáhl ještě. A tady se mi to sveze po zadku. To je outlap, to je normálně jako žery z boxu. Ale tak to jo, to máš masné gumy, to dělá. Ne, po zadku, ale... To má masné gumy, to hele, tak je. Hele, hele. Zatočím, teď se mi to svezlo po zadku. A teď se mi to sveze znova. Jo, to ale máš čerstvé gumy, Karle, to tak je. Když máš úplně čerstvé gumy. Ale předek zatáčí a zadek ne? No, ale to někdy tak je. To vždycky, to, musíš, to jedno kolo minimum musíš to stavnout. Mně přijde, že to je jakoby... Ne, pak to druhé kolo teprve začíná fungovat. První kolo nikdy. To většinou se vezu, jako doslova, že jako fakt jedu, víš, jako... To tak je. A někdy to je předek, někdy to je zadek, někdy to je obojí. Že nemáš vůbec, víš, jako takový ten ještě ten správný kontakt, to fakt se musí sjet. Bylo to dobrý, což je za tři. Zjistil jsem klasický problém, který říkám všem svým zákazníkům, že když nejezdíš na nových gumách, tak pak když je tam dáš, tak nezrychlíš moc. Nestalo se to, že já jsem naposledy na nových gumách kvalifikaci v loni na Slovensku, což je vlastně rok, což je vlastně bez týdnu nebo 14 týdnů rok přesně. A vlastně pak vždycky jezdím nějakých buď ježděných, nebo ne úplně nových. Takže mě to v podstatě zaskočilo. K tomu to vlastně jak funguje ořád dál, takže vlastně se mi pak děje to, že dělo se mi teďkon to, že jsem jel a měl jsem takzvaně jako přetáčivý zadek, ale nebylo to, že by byl přetáčivý, ale že ten předek tak zatáčel, že jsem řekl, že je nedotáčivý, že jsem si vlastně předkem utrh zadek takzvaně, jo. Takže jako v podstatě, kdyby jsem zrychlil o vteřinu, co jsem tam měl nějakých 5 desetin, potom jakoby ideální lap time z těch dvou rychlejch kol, tak by nám to stejně nic neřešilo, že by nás to dopředu neposunulo ani jako o příčku, že tam mi chybělo 8 desetin a poskočit o vlastně mezi GT3 už, jo, tam už jsme bavíme o tom, že jsme v GT3 a ne mezi kapovými autama, ale tak, mezi mě to, no. V první kolo bylo na jistotu takzvaně, druhý kolo bylo trošku vabank a jsem udělal jako chyby, no. V prvním kole mi ve sedmičce vyskočila rychlost, že jsem bezděl na ABSu, zafetil jsem jenom jednou, ne dvakrát, takže jsem to ze čtyřky skočilo zpátky na pětku, takže tam jsem ztratil něco. Tady je vlastně vidět pětka, tady bezdíš na čtyřce, jo, a mě to vyskočilo zpátky, je to je vidět, mě to vyskočilo zpátky prostě na pětku, že když bezdíš na ABSu, tak jenom si zafetil, že čtyřka a skočila tam zpátky pětka, jo. Takže to byla jakoby jedna zásadní chyba. Jako standardní kolo a pak tam byl takový pokus jako to zlepšit a tam jsem se jako málem takzvaně nabil tlamu, jsem zkoušel kam až to jde a vlastně ve trojice zatáčce, tady to bude vidět hezky, jsem šel úplně až na kraj a jak je to auto rozběhlý, tak vlastně vždycky na té prudké brzdě, já tam nějakých 150 barů to tlačím na brzdě, tak jsem je rozházel a tady jsem vlastně úplně mimo tráť a vlastně jsem brzdil tam na písku a na trávě, takže to byla zbytečná chyba, no. To mě stalo 2-3 desetiny, já jsem byl rád, že jsem to ustál, ale tak, prostě nebylo to úplně ideální, ale říkám, nic nám to skoro neřeší, jako tady tohle, takže pošetřili jsme gumy do závodu a hodíme pak při vytrvalosti. Jo, tady máme vlastně dvě moje nejrychlejší kola a tady vlastně hezky jsem zkoušel jít dál na bezdy, tady to vidět. Na bezdách a tady propatý delty, takže vlastně jsi rychlejší, ale pak vlastně proděláš, jo. Takže vlastně tady se to opravdu nevyplatilo jít dál na bezdy. Nepovedlo se mi tady ta chyba, jak jsem byl mimo tu trať. Tady je ta chyba mimo tu trať, což je vlastně celkově to udělá 3 desetiny, 26, jo, takže skoro 3 desítky. A já to pak doženu, jo, dojedu to. To znamená, že tady jsem tuším 15, 10 nebo 15 minus. Jo, 16, takže vlastně 4 desítky, no, takže by to bývalo spadlo, no, 35,9 by tam spadlo, 36 rovných, což říkám, nám to nic neřeší, auto před náma je 35,5, takže v podstatě bychom byli akorát blíž, ale vepředu bychom nebyli, takže tak, no, spíš je to, co se vzít si z toho ponaučení a ty chyby si poskládat dohromady. To je Peťa vlastně tady byl dlouhý na bezdách, to je vidět, to byl extrém, to zkoušel kam až to jde
jo, udělal podobnou chybu, nebo ne, tam, on tam udělal trošičku jinačí chybu, já jsem byl mimo tráč, on byl zase jakoby dlouhej opět, jo, takže vlastně tady byl špatně, ale v tom posledním kole, co zkoušel, tak byl tady mínusu, tady měl vlastně mínus, jo, ale tady udělal znova chybu a v momentě, když se mu to zlomilo do plusu, tak aby šetřil gumy, tak se na to okamžitě vykašlal, což je správný rozhodnutí, protože vlastně dokud vezeš mínus při té kvalifikaci, jo, tady má mínus 10, tady už má mínus 7,06, jo, tady má mínus 0,05 a tady má plus 17, takže by byl chybu nějakou a tady se na to vykašle, jde volně do boxu, protože to je vidět tady rychlost, jo, a tady už je přes, takže zbytečný honění a ničení gum, že budeme potřebovat do závodu potom, takže správný rozhodnutí, vyhodnocení situace. Takže tak, no, Oza, kolik máme? Máme ještě 6 závodu, máme ještě čas a Peťa jede za hodinu a půl nebo za hodinu a 3/4 jede sprint, takže on se ještě rozjezdí pěkně. Pak večer bude rozdávačka v Endurance. Pěkně. Peťa, vím, že to je blbý, ale nešetří ho toho Gregora. Nešetři ho. To je druhá varianta výfuku, pak to ještě těžší. Libor se něco naučil na tom GT-u. No, teď to půjde. Slyšíš, to teď se něco je, takže to slyšíš. Teď je měkej, ty vole, já bych ho už s***u. Mimochodem, jenom mluvil jsem s Filipem před závodem a oni jedou i Endurance na osmičkách. Jo. Jedou novou osmičku do kvalifikace a pak do závodu, že už jsem tam pneumatik za víkend. Peťo, teď první sektor vychlejší, vedli většinou taky. Teď malinko povodkočil. Tak máme za sebou sprintový závod a čeká nás vlastně za nějakých 40 minut odjezd na vytrvalostní závod s pitstopama. Mělo pršet, zatím to tak jako vypadá půl na půl, že by mohlo sprchnout teoreticky, což by pro nás bylo jako s tím Porsche lepší, nám ta voda vůbec nevadí. A uvidíme, jak to dopadne. Každopádně zatím Petra to baví, to závodí dneska, výsledkově to moc lepší být ani nemůže, protože jsou všichni vlastně se silnějšíma autama v jiných kategoriích, ale ten Endurance třeba zamíchá kartama, takže si to zkusíme užít a zkusíme si trošku zazávodit. Takže za 20 minut startovat budu já. Petr půjde vlastně v půlce závodu po pitstopu do auta. Hele. A tohle bychom chtěli na Slovakia, nevím, kde se nás dí. A to se nám nepodaří, ale... Tohle bychom si měli nějaký někdy zkusit jako team buildingově, tak to je ono tohle. Je Twingo Cup. Na pneumatikách jsme nachystaní, zvedání máme nachystaný, boucháčky máme, tak pokračuji. ...36.9, poslední kolo. Jo, to je vidět v poslední zatáčce, no v první zatáčce leží na zemi. Vojto, vezmeš si lipo a my uděláme tlaky, anebo jak to vidíš? Bude, já to tam vezmu ještě za rok tesou nebo něco. Půjdem na 1.8 a potom, co doděláš tvůj bok, tak půjdeš dělat lipo.
Nezdržuj se s tím skaldem, protože pak ti dojíždí kurt, je 18 vteřin za tebou. Můžeš do boxu, jak chceš. Budem to tady mít volný, odjíždí Gregor, budem to tady mít volný. Peťo, ty bulánky boční. Pojď, já mám všechno, pojď. Máme 30 vteřin do odjezdu. Povol mu ho znovu. Tak Kájo, pozor od auta, až můžeme autem dolů. Peťo, začni startovat, jestli můžeš. Tak Peťo, začneme startovat. Auto dolů, Vojto. Tak odjíždíme, odjíždíme, Peťo. Vytlačil mami mu, já jsem šel do toho. No. A ty jsi dal Klobásovi nebo kdo? Ne, já jsem tam přijel a tam lítali kameny. Já teď nevím, kdo mu to dal to. Ne, ale někdo mě někdo... Má převodovku jakoby... štiplou. Kdo? Klobása. Jak štiplou? Dostal na polosu. Autentický pocity. Že jsou někteří lidi píp. Mají hrozně velký ego a jsou píp, píp, píp. Nebo jako... Tam se který klidícáká, vole, má ego, ty vole, za všechny strany, jo, to je prostě šílený. Je tam, vole, dvakrát stačil někdo v mém otrať, jsem nechal přední lipo, podle mýho kus nárazníku a to je jedno, boj. Lipo skončilo v druhý natáčce, protože mi vystačilo lambo a nenechal mi tam vůbec místo, já jsem byl už vedle něho, měl mě zavřel, já buď mohl trefit jeho, anebo jsem mohl mimo trať, co jsem udělal, že jsem mimo trať, ale jsem skočil ty bulánky a nechal jsem tam lipo, no. Ale penalizaci dostal on za to, protože vlastně to je takzvané forcing a the car out of track, z vystačeního auta mimo trať. A za to je 10 vteřin, no, nebo 15, já nevím, kolik dostal. Ale hlavně to auto přestává fungovat bez toho lipa, takže tady sedmičku vojeli 165 a takhle volant a on to nezatáčí, takže pecička. Bylo to dobrý docela. Tenhle večerní závod byl jako docela klasa randička. No, jako... To docela vtipný, ale jo, auto je celý hlavně, mohl jsem tam mít pár kontaktů a vinul jsem s ním, takže dobrý, ale hlavně, že to je celý. A vlastně dvě fakt není úplně blbej, takže tak. Počkej, on to natočil nějaký bude za Instagram, že řeknu na mikrofonu. A označil mě v tom, že to je jako vtipný, že jako vidíš záběry ze svahu, hele. Tady, já jsem vedle něj a on mi to zavřel tady a už bych musel do těch panduláků, tak jsem šel prostě okolo a nechal jsem tam přední lipo, takže... Tak co? Dobrý, dobrý. Jo. Tady jsem to malem hodil. Tady? Já jsem jak říkal... Jak to začalo? Tak ty brjo, tady. A tam, ale... tam byl volej nebo něco? No, já jsem tam dostal šmíra úplně. No, já byl na trávě. Jsem byl v kačeru. Halo, no. Dobré, všechno dobré. Co byl druhý? Druhý jsme. No. A... Škoda toho. No, jo.
neudělá. Jak Peťa zdrhá. Chceš šepku? Jo, teda. Dostal, ne? Můžeš pogratulovat. Dík. Sobota je za náma. Máme za sebou dvě kvalifikace, sprintový závod, vytrvalostní závod. Vytrvalostní závod byl docela hustý. Pešelo chvíli, jeli jsme na suchejch, nehoda byla v první zatáčce, dvakrát jsem byl mimo tráť, Peťa taky, prej, ten byl jednou na trávě, jednou v kačírku. Jo. Hodně to klouzalo. Kolegové tady vedle z Lamba, tak tím praskla převodovka, nebo jim vytekl převodovkový volej, takže poslední zatáčce to strašně klouzalo. Takže to byla takový jako divočina. Jo, v Matadoru taky, takže prostě závod se vším, co k tomu patří. Pit stopy byly a tak dále. Každopádně z toho druhé místo, takže tam máme nějaký poháry. Spokojení jsme, zazávodili jsme si, chvíli jsme i vedli, ale přidali nás pak kluci z vedlejšího týmu s Lambem, takže mají prostě rychlejší auto, patří do jiné kategorie, ale to tak, jak to je, takže my jsme spokojení a užili jsme si všechno, co jsme potřebovali. My jsme pozbírali body do šampionátu, ani nevím, jak na tom jsme, ale myslím si, že jsme někde druhý, třetí snad. Takže tak, jak to má být. Při té vytrvalosti vlastně byly takové jako hodně smíšené podmínky. Vlastně, když jsme odjížděli na start, tak lehce pršelo. Ale pršelo tak jako lehce, že vlastně bylo jako mokré okno, ale v těch podmínkách jako nemůžeš jít na suchý, na mokrý gumy. Že vlastně v momentě, že není voda na tom okruhu, jakože vůbec, tak ty mokrý prostě osekáš za 3-4 kola. Jo. To vlastně se na to nedá jet. Takže samozřejmě se věděli, že to na mokrý není, ale jako čekali jsme, co se bude dít. Čekali jsme i hodně dlouho s pitstopem, protože by zašlo pršet a po pitstopu by jsme vlastně museli do boxu znovu. V momentě, kdyby nás to chytlo na konci toho okna pitstopového, takzvaně, že tam máte po 25. až do 35. minuty se musí zastavit na 2 minuty v boxech, pravidlo. A vlastně se střídají piloti, nesmí se měnit gumy, jenom v případě, že prší, takže vlastně jsme čekali, jestli nezačne pršet, nezačalo. A vlastně jsme minuli trošičku takový ten takzvaný crossover, že vlastně docházely tlaky v pneumatikách, protože já jsem samozřejmě se snažil tlačit, protože jsme měli o první místo a bojovali jsme tak trošičku na dálku vlastně s konkurentama našima. Protože ty měli v ten daný moment 10-vteřinovou penalizaci, takže jsme věděli, že když jedou rychleji, jsou sice za mnou, ale dojedou nás, nebo dojedou mě, pak nebo Petra, a že pojedou přes nás, tak jsme věděli, že máme 18-20 vteřin náskok ten daný moment. Jo, než jsme začali řešit počasí a pitstopy, 18 vteřin jsme tam byli. Tak, jenže oni jezdí ty super trofea prostě od 3 vteřiny rychleji kolo, což je vlastně, to je jako 6, 7, 8, 9 kol třeba, 8. Jo, takže bylo jasný, že nás jako dojedou, že nás předjedou, ale že tam je 10 vteřin takzvaně fora. To znamená, jsme měli 3-4 kola k dobru, že bychom to ještě mohli jako udržet. Nepovedlo se, proto jsme byli druhý vlastně. A já jsem pak už jako si zahlásil, že už si do boxu, že jsem viděl, že to jako na déšť nebude, ale už byly vysoký tlaky. Takže vlastně to auto už bylo jako hodně neklidný. A tam pak byl prostě průšvih s tím vyteklým volem na té trati, na dvou místech. Takže prostě už ten daný moment nemělo smysl vlastně tam dál zůstat. Hlavně tam pak mě dojela GT3, vlastně, která měla kolizi hnedka v první zatáčce. Znamená, auto který jako bořád rychlejší než my, ale jel za mnou, vlastně Dan. Takže a já jsem jako jel 4 kola před ním, trošku jsem je zrychlil, protože jsem s ním malinko bojoval, ale nemělo smysl ho jako držet za sebou, protože v momentě, když s ním bojuju a držím ho za sebou, tak ztrácím já i on. Takže já jsem vlastně v tom kole, co jsem jel do boxu, tak jsem vlastně mu i uhnul takzvaně za dvě zatáčky před boxem, že jsem viděl, že už to nemá smysl ho za sebou držet a brzdit ho a vlastně jsem odbočil do boxu. Takže jsme to takzvaně vytěžili úplně, jak to šlo a já si myslím, že jsme možná mohli do toho boxu o dvě kola dřív a bylo by to jako o trošičku lepší. Ale je to tak, jak to je. Zas není to mistrovství světa, je to tady hezký český závod a vlastně zóna střední Evropy, takže nějaké zkušenosti, jak říkám, bavilo nás to a bylo to fajn a dopadlo to dobře, takže je to tak, jak to je takzvaně. Díky za sledování tohle z toho videa, doufám, že jste si to užili, zase trošičku jiný prostředí, ne z testování, ale to z okruhu, ze závodu, že jste malinko nahlídli pod pokličku. Sledujte nás na YouTube, na Instagramu, na Facebooku a zase užívejte se videa naše, doufám, že vás to baví a že se uvidíme zase u dalšího videa. Na shledanou.